svou pozici oproti loňskému týmu na konci časovce týmové bude tím určitě vylepšit tým Flying Freelancers, tým Paul Schindel, který v loňské sezóně skončil 25. časovce se ztrátou minuty a 54 sekund na vítězný belgický tým. Hned 3 závodnice z této loňské sestavy jsou také v sestavě dnešní časovky, takže určitě předali zbylým závodnicím v týmu své zkušenosti. Nicméně věříme, že se předpokládá, že hokejisty v rámci své výšky tréninku byli projet celou trasu časovky, nicméně Sary Panchel, Penadek, Sara Sonemans startovali v tomto týmu také v loňské sezóně a tento tým doplní Esme Blok, Sofia Cvan a Melissa Neumann. Za 9 a 12 minut